Definice anarchismu z řeckého en a arche, na rozdíl od autority, je název, který je dán zásadě nebo teorii života a chování koncipované společností bez vlády, v níž je dosaženo harmonie, nikoli zákonem, nebo poslušnost autoritě, ale svobodnými dohodami uzavřenými mezi různými skupinami, územními a profesionálními, volně vytvořenými pro výrobu a spotřebu a pro uspokojení nekonečné rozmanitosti potřeb a aspirací civilizované bytosti. Ve společnosti vyvinuté na základě těchto pokynů by dobrovolná sdružení, která již začala pokrývat všechny oblasti lidské činnosti, získala ještě větší rozšíření až do té míry, že nahradí stát ve všech jeho funkcích. Představovali by propletenou síť složenou z nekonečné řady skupin a federací všech velikostí a stupňů, místních, regionálních, národních a mezinárodních, dočasných nebo víceméně stálých pro všechny možné cíle, výrobu, spotřebu a výměnu, komunikaci, zdravotnické služby, vzdělávání, vzájemná ochrana, obrana území atd. A na druhé straně pro uspokojení rostoucího počtu potřeb vědeckých, uměleckých, literárních a sociálních vztahů. Navíc by taková společnost netvrdila, že je neměnná. Naopak, stejně jako v celém organickém životě, by harmonie vycházela z neustálé a proměnlivé úpravy a úpravy rovnováhy množství sil a vlivů. A této úpravy by bylo dosaženo. Stručně řečeno, pokud žádná síla nepožívá zvláštní ochrany státu. Pokud by společnost podle toho byla organizována podle těchto principů, nebyl by člověk při svobodném výkonu své produktivní práce omezován kapitalistickým monopolem podporovaným státem, ani při výkonu své vůle. Ze strachu z trestu nebo z poslušnosti metafyzickým entitám nebo jednotlivcům, kteří oba vedou ke snížené iniciativě a intelektuální službě. Člověk by se řídil svým vlastním rozumem, který by nutně nesl otisk volného jednání a reakce jeho vlastního já a etických koncepcí prostředí.